Zuzana Hejnová opět vybojovala postup, tentokrát do finále, opět z druhého místa, ale dnes to vypadalo o poznání složitě. Já jsem hrozně šťastná, že jsem zase ve finále. Ten boj byl opravdu veliký. Čekala jsem do poslední chvíle, jestli se tam objeví velký kvéčko a mám fakt hroznou radost, protože je to hrozně důležitý kvůli dráze. A musím říct, že se mi běželo o dost líp než včera, že jsem i udržela rytmus a rozběhla jsem to, myslím, tak, jak jsem potřebovala. Nicméně na finále bude určitě potřeba mnohem rychlejc. Říkala jste, že si myslíte, že jste to rozběhla tak, jak bylo třeba, na druhou stranu nepřekvapilo vás, jak rychle se vedle vás objevila Norka? Překvapilo mě to trošku. Vzhledem k tomu, že měla běženo těsně pod 55, tak jsem si úplně nemyslela, že mě stáhne takhle rychle. Ale mě to docela motivovalo, že jsem se vlastně chytla její rychlosti a trošku jsem tam zatáhla. Nicméně ani nevím, jak skončila, možná to trošku přepálila hodinka. Finále vás čeká až pozítří, bude ten den volna k dobru? Já myslím, že rozhodně, že 3 dny po sobě by to teda bylo dost brutální. Takže já jsem ráda, že tam to volno je, i když samozřejmě nemůžu jenom ležet, půjdu si, myslím, trošku proběhnout nebo zaklusat a hlavně teda hodně odpočívat. Z kterých soupeřek budete mít největší respekt? Hodně se mluví o Američankách, ale kdo dál? Já myslím, že o ten bronz tam bude obrovská bitva, že tam celý pole je strašně vyrovnaný, Sydney je určitě jasná, ta běhá bezkonkurenčně, potom Muhammad a uvidíme, jestli se jim to povede, ale ten bronz je úplně strašně otevřený, tam může být v podstatě kdokoliv. Moc krát děkuju a hodně štěstí.